Ahoj všichni, já jsem Grayles a jsem editor této série a vlastně i tohoto posledního dílu ze série Outlast. A rozhodl jsem se natočit jen takové video na vlastně poslední díl, takhle na začátek, abych vám vlastně mohl odpovědět na všechny ty kladné komentáře, za všechnu tu úžasnou odezvu, kterou jste projevili. Opravdu fakt hodně děkuju za všechny ty komentáře, snažím se všechno číst a popřípadě na co můžu odpovědět, tak na to i odpovědět. A jsem velmi rád, že u Vedrého se mi nabídla takováhle možnost něco dokázat, prostě se stříhat takhle tuhletu sérii a jde vidět, že se vám to opravdu líbí a opravdu vám chci hodně poděkovat za vaši odezvu. S Vedrem máme v plánu ještě třeba natočit nějaká společná videa, takže uvidíte možná něco na mém kanále. Už teďka se tam snažím něco tvořit, takže v popisku máte odkaz vlastně na můj kanál, pokud by vás to zajímalo. A to bude asi tak všechno, no. Teďka vlastně jenom tady máte ten poslední díl, užijte si ho a zatím se mějte. Find another way out. Ty vole, že tohle celý jako kvůli tomu, abych hledal další cestu, jo. Co to do prdele je? Hej, tohle to je všechno sůl. A to je sůl sebraná z toho, jak jsem salty při Hearthstoneu. Ještě mi řekni, že tohle byl celý nějaký jeden velký experiment. Aha, tak... Možná jo. Dneska ti to sluší. Rip. Ježišmarja. Aha. Jsem si říkal, proč je to tak přesvětlený. Ty vole, jak tohle byl nějaký jeden velký experiment, který se zvrhnul. Kafíčko ještě čerstvý úplně. Ňam. Hned bych si ho dal. Třeba tam budou, hele, dokumentíky. Nice. Dej mi. Ty vole, hej, jde ty ruce, ne? Hlavy. Dobře. Půjdu tou nejhorší možnou cestou, to je vždycky nejlepší způsob. No, do prdele! Choď do hejzlu. Jak se můžu koukat za sebe? Nevím. Au. Já ani nevím, jestli před ním mám utíkat před tím duchem. Ale kam? To sem nemůžu. Holy shit. Halo? No to jsem si pomohl, do prdele. To jsem si kurva pomohl. No more escape. Ne. No to je, to teda bude... On ho zabil ten duch? Holy! A Kaja dostal po prdeli. Podržce dostal. Dobře, takže ten duch... Snažil se mě uchránit, nebo se prostě snažil jenom zabít Špekyho? Nebo jenom zabil to první, co viděl. Takže to není good guy, mám to tak brát, takže to není good guy, jo. Hele. Tady jsem ještě nebyl. Jep. Krásný obrázek. Mu dloube bradavku, skvělý. Braň, ej. Jsou všechny zlámaný? Pur idiot. Otevřeš mi? Nemám tušení. OK. OK, dobře. Fajn. Ty vole, lekce biofyziky, nebo jak bych to nazval. Existuje vůbec biofyzika? Asi ne. To je fičera. Prostě lekce vědy. OK. Ups. Voldemort na vozíku. Ne, Billy nesmí umřít! Billy je Murloc z Warcraftu, z Hearthstoneu. Ty vole, kamerou ho umlátím, you must kill him, vole. Co jsem? Find Billy. Tam bude Billy! Takže musím najít Billyho. Takže někde tady musí být Billy. Jseš Billy? On nevypadá jako Billy. Co to nemohl být Billy? Hej, já nevím. Jo, tady!
Ah, boys, got them. Billy! Da-di-da-di-da, don't mind me. Hele, tady ještě nějaká ta... Tady to mohly být jako hezký prostory, kdyby tady nebylo tolik krve a všeho. Vše ty automaty a tak podobně. Billy, Billy, come out wherever you are. Billy, hey Billy, mám tě. Aha, tak to asi nemám takhle hledat, co? Že asi musím utíkat. Nech mě bejt. OK. Tak tohle asi nebyl cíl. Okay, takže tady najdu Billyho a kam mám pak kurva utíkat? Když uteču zpátky, tak se mi to zavře. Dobře, takže... O kurva. Někam jsem se dostal. Jo, mně to bylo jasný, že budu muset jít někam do prdele. Ty vole, proč se to tady takhle zešeďuje? OK, týpek je mi na stopě. A sem bych neměl jít. OK, druhá strana. Ah, hele, solní jeskyně. Zavírat dveře asi nemá cenu, že jo? Wow, ono se mi to otevřelo, ne. Ty koko, co to je? To je obří varle. To je Kájovo varle. Neměl to být nano experiment, ne? Ty vole, giga experiment. Turn off the valve for the life support fluid reversor. A kde to kurva najdu? OK, dobře, tak tohle evidentně nefunguje. Musíme najít asi nějakou ruku, se kterou to můžu dělat. Ale dokumenty. Nejde to sem. Tady je valva. Nice. Do not turn the valve. Cut off the electric supply. Oh můj bože, něco jsem nasral. Dobře, jak můžu katnout elektrický supply? Run, Forest, run! OK, kde se zruší electric supply? Kde můžu zrušit napájení? Tady asi ne, co? To stále nefunguje? OK. Můžu se vrátit a zkusit to někde tady? OK, já vydejte nemůžu! Fuck off! Nechně bejt! Lády, dády, dá! Já jsem bajzlu. OK. No do prdele. We did it, Reddit. Tak jsem prej, ne? Ty vole. No, to dáš. Wow. Disable Billy's life pod fail safe. Ty vole, kež bych tak věděl, kam mám jít. Ty kokot. Dobrý odchycení, bro. Au, to nemohl přežít. Nechci být skeptik, ale tohle si nemohl přežít, brah. Tohle si fakt nemohl přežít, je mi to líto. Tak teď musím zrušit tu píčovinu Billymu, ale vůbec nevím jak. Ok, něco tady musím udělat. Billy. Ono to fungovalo. Jak to ještě natáčí, ne? Au. Hello. To je strašný hajzl, ten Wall Rider. To je jak ping-pong, on tam se mnou pinká jak... Prostě jak kdybych byl ping-pongový míček a on pálka, ty vole. Okay. Jej, Kajovo varle. Takže co, teď jako... Co se stalo? První věc, je v pořádku kamera. Tak jako víš co, kdyby to náhodou přežil, tak aby mu to někdo věřil. New objective, get out. Kurva, ale jak se mám dostat ven? Exit, hledej exit vedry. Ty krávo, kolik z toho vypil?
Ježišmarja. Ten chodí jak... jak kdyby v sobě měl ducha. Neumírej. Milesy, byl jsi good guy. Zvládneš. Nebreč. Nebreč, to zvládneš, Milesíku. To zvládneš. Pojď. Helej. You gotta get up and try. A do prdele. Čo vám jebe? To jsem hrál 5 hodin pro to, aby mě zastřelili americký mariňáci? Tak to jsou kokoti. Gott im Himmel. Tak německý vojáci. Ty vole. To nemyslíš vážně? Takovou dobu jsem to hrál, aby mě pak zastřelili. No ty kokos.